pouštíme do té rafle hluboké, která je hluboká asi 4 metry, možná 8 metrů od nás zhora. Tak, teď se krásně naklonila. První kolo ve vzduchu. Co to? Kluci, puste to dolů, z kopce dolů. Vidím signál z kabiny, ne, půjdeme ještě nahoru. No, pojďme ten tah, pojďme, diváci. S5, sekci číslo 4, pojďme do toho. Až teď půjdeme dolů. Takže teď nastane situace pro vaše foťáky zhora. Taková Tatra má třeba spotřebu na v terénu zhruba asi nějakých 80 až 90 litrů na 100 km. Teď je ten pravý okamžik. A ještě jeden okamžik a možná ještě 2 okamžiky a Tatra bude dolů. Takže teď si myslím, že to je už je to